Strana 3, prázdný obdelník, cvičení 4. Čteme zadání, spočítej a napiš. Tak, prohlédnu si celé cvičení. Mám zde znázornění pomocí prázdných a plných koleček, a tato kolečka mi pomohou vypočítat příklad. Jedno prázdné kolečko a u toho je nakreslené jedno plné kolečko. Jedna a jedna rovná se dvě. Napsal jsem číslo. Dvě prázdná kolečka a jedno plné kolečko. Příklad dvě a jedna rovná se jedna, dva, tři. Aha, rovná se tři. Napsal jsem číslo. Druhý sloupeček. Aj, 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 Jenom znázornění a není zde příklad. Takže podle znázornění vytvoříme příklad a ten vypočítáme. Tak, jak to tady je? Začnu zleva. Jedno prázdné kolečko, píšu číslo jedna. Tak, plná kolečka. U toho dvě jsou dvě, jedna, dvě. A dvě, pra, dvě plná kolečka. Píšu číslo 2. A teď to vypočítám. Jedna a dvě. Kolik je to dohromady? Jedna, dva, tři, tři. Jedna a dvě rovná se tři, Zapíši. Tak, další příklad. Jedno prázdné kolečko. A jedno plné kolečko. Jedna a jedna rovná se dvě. No, tak tohle už je opravdu matematika, to už je počítání. Takže za pomocí znázornění jsme dokázali napsat příklad a ten jsme vypočítali. Jsme dobří.